doma. Jak to uvidíte? Na tom. Takhle? Musím takhle. Moment, prosím. To pracuje nějak, ale... skoro neslyším. Tak teď, malý moment, děcka, sorry. A já si myslím, že jo, mohli nechat. Chceme titulky, ale asi nemůžu jako vybrat, jaké chci titulky, dobře. Language. Je tam CZ, jo, vidím dobře, tak language CZ a voice není. Necháme angličtinu. Je to tam. Dobře, já už ten zvuk si slumím, to už mě nezajímá, v každém případě jsem ráda. Myslela, že ta Enhanced Edition, ta rozšířená edice, nebude v češtině. I tady na Xbox. Vím, že na streamu s tím nemají problém, tam je, ale četla jsem nějaké rozpory mezi právě že Xboxem a je to dobrý. Jakože mě by to nějak vadilo, ale prostě v takovým tom RPGčku překládat všechno by bylo asi jako sakra náročný. Tak jo, grafika, velké fonty. Asi neřeším, nastavení ovládání. Nastavení ovládače převrátit osu kamery na automaticky. Já vůbec nevím, jak to bude fungovat, já jsem zvykla jenom na tu. Tam se přepínaly jenom ty styly, myslím. Ten medvědí, kočičí, jako toho boje, ale jinak. Nastavení ovládání, jo, to jsme měli, sorry, hra. Výukové panely těžší zkoušku postřehu, WTF, já nevím, co je těžší zkouška postřehu. Tak, zvuk a hudba, to jsme měli. Úložného zařízení, to nechám, to je docela jedno. Bonusy se podívám ještě. Film popisující Zaklinace. Vraždu krále Demanda. Chcete to vidět? Atentát? Já si myslím, že jo, že bychom jako zahájili, protože já si myslím, že jsem ho viděla, protože já když jsem tu hru teďka stáhla, zapla, tak už tam jako kdyby jel začátek té hry, vlastně v jaké době se to teďka odehrává, co se vlastně stalo, ale
Padam, padam. Tak jo, tak to bylo to, co já jsem viděla na začátku, jakmile jsem zapla hru, ale nemohla jsem se k tomu dokopat. Takže to bylo ono, to byl takový ten úvod do Zaklinače do 2. Změním to tady znovu, jako já už vím, že jsem to zmiňovala několikrát i během jiných her, ale prosím pěkně, 1. Kdo ještě nehrál, zahrajte si, český dubbing, úplně úžasná hra. Není graficky hrozná, pokud si někdo myslí, že je, tak to vůbec není. Za mě 10 z 10. Co 10 z 10? Z 15 z 15, prosím pěkně. Pak jsem hrála 3, doporučuji jenom už tu Goty edici, tu finální, protože pak si stejně koupíte tu DLC o víně a krvi a pak si stejně koupíte srdce z kamene, nebo naopak o víně a krvi je jako byl poslední nejnovější. Takže vás to stejně dokope, takže zahrajte si. No a já jdu na 2, protože 2 jsem nikdy nehrála. Vůbec jako nevím, co se tady semele, ale jako vrahové králu lol, takže se domnívám, že zavřeme toho jednotka, ale sekvence Zaklinače 2, ne, tak to vidět nechcem, to já si nechám a Zaklinači, film popisující Zaklinače, toho pouštět taky nebudeme dovolit. Já se vrhnu do hry. Minihra v bojovém turnaji, ne, já chci. Škoda, jsem se lekla, že mi vypl zvuk a to ta hra má tak blbě načasovaný ten soundtrack teďka. Jdeme. Chceš, no tak chci jako začít s výukou. Dobře, protože tady nevím. OK. Nice, my máme vlasy. Výuka. Otevření výukové okna pozastaví hru, takže si můžete všechny informace v klidu pročíst. Na povědu najdeš mimo výuku. Když začneš plnit nový úkol, řekni si text pod minimapou na pravé straně obrazovky, co máš dělat. OK, důležité, dobré. Daj pozor na výukové informace, které budou objevovat na obrazovce. Můžeš kdykoliv zavřít, otevřít výukový panel, blablabla. Ten máš stisknout. Panel výuky, vyvoláš podržení tlačítka, ale já tu takové tlačítka nemám, co to je? Jo, to je tohle tlačítko. Tak jo, dobře, tak takové tlačítko opravdu nemám na ovladači ani na tom druhém, takže mám tu 2 obrazovky, já tu nemám takový ten obrácený start, nebo co to je. Damn leaky boat. My boots are soaked. Yet another boggy shithole. Boggy shithole. Dobré. Tak jo. Ale je to nějak citlivý, děcka, já nevím, jestli si na to zvyknu. Jakože hodně je to citlivý. Dobré. Inverdate nemáme, tak dobře, a je to hodně, takže když také rozklepané, tak se omlouvám, ale rozhledni se, najdi mrtvou ležící, jo, tam je mrtvola. Pokud budeš stát vedle předmětu, který obsahuje kořist, jasně. Je tady, co má u sebe přímo, ohlášení velké areny, panšovy boty a oreny, tady se platí orenovat, dobře. Ježíš, ale to je nějak velké to písmo. Otevření inventáře. A jasně, tak, to si jdu. Dobře, máme inventář. A já nevím, proč to mám. Já to mám nějaké rozostřené, já nevím, jak to vidíte vy. Ale to bude možná asi tím, že jsem tak blízko. Tady máme boty. Porovnat, nemáme s čím. Normální, nic. Kalhoty, jasně, kapsy, neřeším. Ohlášení. Prozkoumat. Pozvánka k účasti, dobře. Takhle přepínáme zbroje. Neřeším vylepšení, elixíry, pasti, petardy, klasika. Můžu to nějak přečíst? Nemůžu to nějak přečíst, dobře. Trofé, tu jsou mutageny, dobré vědět. Alchymie, výrobní, jasné, recept, elixír. Návnady, úkolové předměty. Já se nemůžu naučit, nebo? Nemůžu, odhodit nechci nic. Dobře, tady je všechno. Proč nemůžu přepínat RTLT? To mě asi ještě nedovolí, dobře. Přešti si dopis a vyměň si promlčené boty za such. Hej, ale děláš si srandu, kurdomáci. Tak, použijem boty. A jdeme si teda jako použít, vybavit. A vybavit! Tak to ne, to měli dát jako udělat interakci nebo něco, protože vybavím si dopis, no asi bych si ho dala do ruky, ale OK. Ohlašení turnaje velké areny.
celého světa, rytíři, gladiátoři, blá, blá, blá. Severu jakožto místa nejtěžších bojových klání vám otevírá své brány. Předveďte svou odvahu a své bojové umění. Získejte slávu a peníze hodné opravdových hrdinů. To jasné, jsou tam Xenu prostě. Osoby uznané za hodné účasti v turnaji obdrží pozvánku, se kterou se budou moci vstoupit do velké arény a získat si nehynoucí slávu. Dobré, tak dolů. Chtějí nás. Krok za krokem, hej, jako ten seriál. Aktualizace deníku. Nekecej, už máme deník. Tvůj deník se aktualizoval, otevři ho, ať si můžeš přečíst kompletní popis úkolů. Dobře. Teď nás nechá, ano, deník, krok za krokem. A teďka zase nevím, protože třeba jestli si vzpomínáte, tak vidíš, se byl, tam nebyl vypravěč, tam to bral Geralt, ale v trojce, tam, jak jsou třeba postavy, úkoly, anebo něco takového, ne, hlavně u těch postav a u těch jejich příběhů, tam vypravěčem je Marigold. Ale tady nevím, jestli je to Marigold, je to buď nějaký vypravěč, anebo to, já nevím, kdo to ještě může vyprávět, maximálně tak Vesemir ještě. Ptáte se mě na Geraltovi činy v aréně, nicméně já si je teprve dovolím převyprávět vám jiného. Aha, dobrodružství, blablabla, to asi nebudu číst, děcka. A jo, takhle. Vše začalo děravou lodí, mokrýma botama a mizernou náladou. Dobře. Jasně, jdeme na to sledovat úkol. A my ho sledujeme. Dík cíli svému úkolu stručnou napovědu najdeš v pravé části obrazovky pod minimapou. Kuk doprava, sleduj lesní stezku. Tak jo, nesejdeme z cestičky. Nesejdeme. Hej, to je fakt ale nějaké moc. S postavami interakce. Promluvte si se zraněným rytířem. Dobře, Who are you? I'm not gonna hurt you. Will you let me look at your wounds? Odd. You don't resemble a traveling preacher. Oh, damn the dogs, it hurts to talk. I wager my armor's the only thing keeping me in one piece. I'll find some help. Futile, I'm afraid. Around here, folk don't open their doors to strangers. You would do well to find my squire. I'd like to thrash his hide for fleeing from those corpse eaters. Consider it my final wish. I found his body by the river. Listen, let me brew you a health potion. You're no witcher, so it could kill you. But if I'm not mistaken, you already think you're dead. There's a slim chance that toxins and regenerate. I'll expire in this hole before I let someone turn me into a mutant. That's not how it works. Stay calm and lie still. I need to find some herbs. Kalaštovka. Je to tam. Ale co mají ti lidi za problém? Jako já, kdybych si mohla vybrat, hej, bych rozrazila dveře a řekla by, tak tady mě máte. Vítám v Kermoren. Tak jo, dobře, sledování úkolů, jdeme dál. Pak si vyber úkol, který chceš sledovat, no nekecej, dobře. Ne, já chci výrobu alchymii. Dobře, já to musím přepnout, já se omlouvám. Kde je tady? Tady je alchymie. Léčivý elixír. Jiná místo označené na minimapě. Se jdeme vracet. Tady jsou někde bylinky nějaké. Pomocí amuletu můžeš odhalit blízké bedny. To si děláš srandu, bylinky netvoří místa moci a nebezpečí. Já mám zmačknout páčku. Ne, mám zmačknout a podržet, lol. Ježiš, ale já se omlouvám, to je fakt jako hrozné. Laštovičník. Dobře. Jak si šáne na ten medailok. Kluk jedna ušatá. Ne? To může několikrát. Alchymie, dobře, jak to tady funguje. Já vím, co můžu udělat, dobře. Recepty, to jasně nacházím v obchodech. Nejprve vyvolej nabídku rychlého výběru, zahaj meditaci.
Cože? Alchymie, dobře. Cože chci? Ano, to chci. Namíchat. Tak, vidíte, my se chytnem. Sice to funguje jinak, ale my se chytnem. Tak, pojď. Knock back Šup, this dej mu ten potion. lektvar. Try not to vomit. Drink it. You're still alive, so that bodes well. But you've got a ways to go before you're at full health. Now you have to sit and wait. You're no mutant, so it'll be a couple of days before you recover and we can get you out of here. Thank you, Witcher. Oh, hallowed grief! Didn't have the chance earlier. I'm Geralt of Rivia. Bolton of Ironfoot. I wanted to try my luck in the arena, but some corpse eaters surprised me. My horse reared and I came crashing down in full armor. They pounced upon me with their claws. Though broken, I managed to drive them off and crawl here. Pitiful story, but there it is. OK, dobře. That could mean some paid work for me. Doubtful. If the corpses weren't eaten, they would rot, emit a stench and breed pestilence. Ah, damn the dogs! Those who fall in the arena, their bodies are cast into the ravine. The dead offer little in terms of diversion, I'm afraid. Except perhaps to monsters. Dobře, tak Get to well, jsme Bolton of zjistili, uzdrav Ironfoot. se. And farewell. My jdeme You po must svým take my teda, invitation. doufám, že jim If všem but vypůjčka half of what I've heard hlavy. about witches is true, you ought to manage well in the arena. Thanks, Bolton. And now, Geralt of Rivia, if you've no objection, I would finally like to get some sleep. Tam usne u Chajdy, jako lidi mu neotevřou, no tak. Ale divné. Ne. Řekneš mi něco jiného? Ale mě otevřeš. Ne, mě otevřeš. Dobře, už se to opakuje, tak už to není vtipný. Tady nic, dobře. Jo, dobře. Božu, jestli Igni nebo Art, ale nechám si. Dobře, okej. Who stalks? Be gone, cursed soul, or I'll stick the hounds on ya! Here's on this side, so I'll take your hounds any day. A jet. No room for joking around in there! I'm not trying to be funny. I'm soaked and I'm... Ah, a vampire! I'll not let a bloodsucker in. Oh no! I've got eels in garlic here. What do you say to that? I'll gladly submit to the eels and garlic trial, and the running water trial, and the beer trial. Who knows what you are? Evil crawls the night, corrupting Tak the to je dobré, righteous. dětská. I'll wait for morn, for the cock to crow. If the rising sun don't scare you off, I'll let you in. You want me to wait here? You there! Dobře. Dobře. All right. Let's find a place to rest. Tak chlapec to měl trochu jako pomotané, hned na mě česnek, ale jako dobrý. Meditace, ale já třeba nechci meditaci. Medituji do úsvitu, co? A co když je něco tam? Ježíš, to je taková mapa, on mě tam jako nepustí? No tak ty číče, to si děláš se na LB, kde meditace? Meditace. Jo, já to musím pozorit křížkem. Doba čekání, OK. Do svítání. To jako všechno? Vstup do arény. No, tak šup. Už zakokrhal. Still there, foul soul! Yeah, I'm still here. And the cock has crowed. As far as being foul, well, I may smell a bit. Has it got an invitation? It has. Then it may enter. Good luck to it in the arena. Nice. Počkej, si to přeleju. Já bych se trápila s flaškou, dětka. Mám sklenici. Přelijeme si to tak. Aha, nic, dobře, prostě už mě hodili jenom do arény, budu bojovat, ok, jo.
Tímto tlačítkem tasíš ocelový meč, OK, to je jednoduché. Stříbrný. I schovat, dobře. To jsou lidi, vem ocelový. Výběr cíle. Dobře. Uhýbání proti útoky. To je jasné. Výdrž. A? Odveta. Dobře. Znamení art. Nice, konečně něco. Řekni mi. Kritické efekty, tady asi nic extra. Dodělání. Easy. Jsme ho dorazili smrtící. Už jsme ho dorazili, ale rychlého výběru. Dobře, rychlý výběr. Exi. Igni. Krvácení, oslepení, zapálení, zmrazení, otrava, intoxikace. OK. Já jsem se zapálila! Ne, to on mě zapálil. Aha, dobře. Ej, ale tak to se nedá. OK, my potřebujeme kven. Careful! Vybrala ten... Jo, mi to musela popít příštěm tady. No tak... Dobře, co to je? Exi! No tak jak jinak. S Y. Děláš si ze mě srandu? For the ring of gold in your pouches! Mám Y. Your pouches! Já nevím. Mací. Ne, já nevím, dobře, OK. Hej, ale děláš si mě srandu. To bylo něco nečeho, jo. Ne, je to jedno a to samé, já nevím proč. My jsme to museli podržet. Hej, tak to je úplně dementní. Prominutím. Jasné, to je na zpomalení. No tak to ne. Sešleme Igni.
to bude hodně bolet oproti té trojce. Tak ty kráso to. Všechny předměty, jasně, kapsy. To je hodně bolet. Tak. Zima samů říká. Petardy a díky, no, tak jasně, dobře. Kde jsou petarda? Dobře. Kde jsou ty díky? Tady jsou. A vyber si předmět, který chceš použít. Jasně, když to povím, tak mám manuální hod. Ale já se omlouvám, ne. Můžu to nějak. Je tady nastavení hra, ne, ovládání. Tu není citlivost, děláš si ze mě srandu prostě. Od toho výběru pryč. Nastavení ovládání. Tu jako fakt není jako citlivost. Dobře. Není žádný limit na počet pastí. Díku. Julián. Hodíš stiskem RB mačkám? Joha, dobré. Nic neříkejte, děcka, to nepotvrzuju. To bude bolet, já vím, než se to naučím. Protože ty jsi měl ochranu. Hajzle jeden. Postup postavy, jasné. Nová úroveň. Tak, mutageny. Cože? Postava. Dobře, kolik máme? My jsme získali 8, nebo co? Počkej. Co je to tady? Výcvik. Šermířství, alchymie, znamení. Máme tady všechno otevřené? No, počkej, co to bylo? Používna, to chceme 100%. Jak zjistím, kolik jich mám? Já jsem měla jako fakt jenom jeden? Já tady nikde nevím totiž počet. Že nemám, my jsme měli jenom jeden, dobře. Poslední zkouška. 3 skupinami. Po sobě, jo, dobré, nazdar. Tak, co si dáme? Meč máme, to si vybavíme, tady nic. Pěšacu v jedné. To si vybavíme. Mutageny neřešíme, dobře. Igny. Vezmeme si Igny. Potvrdit. Radagast! Ježkovi v oči, fakt? Pojď.
No. No, tak jdeme pryč. Doporučuju mi nízkou a víte co, já to vezmu, jako já dám na ně, já se tady chci užít příběh a ne to. Monstrum a ne vědmáka připodobnění. Neznámý autor. Chudáci zaklínači. A vypadali tak. Need you. Hey. Oh shit. Monster slayer, my ass. Listen. I heard witches all start out as roadside orphans taken in by mages. Folks say they... Enough! Take him down and put him in the interrogation room. Nas.
You will tell me the entire assault, and all that I shall have to beat you. I've commanded the Special Forces for a while. Got good at beating others. You're a Witcher. You'd endure much. You better believe it. Worst case scenario, you'll suffer through it, go back to the cell, and tomorrow, they'll publish That for Okay. nothing. No, for Temeria. Downright praiseworthy. Start. It was a long day. I wish to hear the important bits. Just so we're clear on this, I was not eager to go into battle, but Foltest is not someone you refuse. OK. OK, tam byla Tris. To jsme... Tris? Ale jako tu nic takového není. No, tak to nevím, jestli mi to náhodou nesestřelej, ale dobrý. Tak jo. Já doufám, že to nesestřelej, ale jako fakt. Witcher, are you up? His Majesty, King of Temeria, Pontar, Mahakam, and Sodden, Senior Protector of Bruges, summons Master Geralt to appear before him. Tell him I'll be there shortly. Sorry to intrude like this, milady, but the king... We heard you. A pleasant day to you, milady. Witcher. Jako kdyby se nic nedělo. A pleasant day. Stupid war. Could have been such a beautiful... War can never be stupid when waged by your king. A wild... Triss. Then maybe you know just how I should advise our lustful monarch. Stop falling in love, Takže teď jsem to sire nestihla, no já further jsem četla bastards, tu and don't Marii, wage co stupid... tam... In the future, then we'd have an even more senseless conflict. Which doesn't change the fact that... I know. Foltest and the other are the most refined, but they're kings, one of whom we serve. And I'll see Foltest... You dream of the wild hunt again? Mm-hmm. The unlucky assassin? How did the autopsy go? It was a nightmare. In the months since you killed him, the king's medics poked around in his corpse like a bunch of amateurs. What arrived in that cart? Did you learn anything? His pupil suggested he could probably see him. Possibly. I'm just saying what the autopsy showed. I haven't. Nor do I plan to. I know what it could do to you if it got out. You might be a savior, a king's witcher now, but it's their eye. One of the scouts swears he saw a dragon down by the river. Claims he ran into a Scoia'tael on it. That would have been it if the dragon hadn't swooped down. The elves apparently bowed in prayer and he escaped. A dragon.
In the midst of civilization? Oh, please. Besides, does it matter? Witchers don't hunt dragons. Or has something changed? Nothing's changed. And you're right. It's probably not a dragon. Although it could be a forktail or a slizzard. Maybe even an overgrown wyvern. The scout ran into some elves and scurried away. That's how that story begins and ends. I get the feeling that dream's important. Running frantically through the forest. The wild hunt. They're the last things I remember. I wake up and try to relive the dream and the memory, hoping I'll find some guidance. Some clue to grab onto. Something that'll help me recover my memory. Dreams can be very powerful. Some people claim they can even shape A lot of things. The problem is, it's often nonsense. We'll know in time. I'm sure of it. OK, a to je to samé, takže je Time čas. to look to the lustful king and his stupid war. I'll join you later. Zhrnout, ne? OMG. Rozdělím. Mě zmatení. On the armor of courage. Have no mercy. Jdeme rovnou na Tam je. Fear not, Excellency, we're out of breath. Joust verbally. Není kdo to je. Šilat, fit. A Of the realm boil tar on the walls while you dally with the royal advisor. How may I assist you, sire? We mount an assault. Follow me, gentlemen. Let's not keep the traitors waiting. OK. Sire, you said we were out. Your Excellency. Its arms strengthened with bronze plates and strung with horsehair. It can propel heavy bolts up to a mile away. A deadly and very costly weapon. Experienced crew can cock and release 2 bolts each minute. Yet it has one flaw. Your Grace. It is so strong upon firing. Ballast Day 2 years ago for her birth. Domácí. What say you, Excellency, of men who live in spite of... For someone I'm not. Tak to není roudičku, What do they to call je you, nějaký soldier? ten. Wait, Viděl blbě. you served with me at Brenner and during... Still an arbalist? Yes, sir. Fate has not been kind to me. Ha! Norman Sador, for your years of faithful service to the crown, I appoint you Decurion of the Arbalists. Onwards, gentlemen. No reason to dawdle. No jen tak jako někoho povýšit. Hej! Dobře, jdeme dál. Z královy vůle. No tak hní se, ne? Jako pro domácí. Nemám Forgive my candor, Your Majesty, but I must ask, what fate awaits the royal bastards when... They're my children. If I hear bastard one more time, someone will die. Painfully. Your Grace, forgive me.
All. I'll not allow a band of treacherous barons to use my children as their banner. And I have no other children. Ada! Hej! Už jsem doma, už jsem This doma. conversation, please retire to your tent. Black ones in my camp before a battle. Nothing would make me happier than returning his shriveled head. But Triss Merigold insisted I be patient and courteous. Was I? Jako vždycky, ne, tak docela. To... Jo. Better myself. Ha! I always knew you were one of us. And bugger what... They talked about Ada no end. Have you learned it? Where are you aiming, imbeciles? Soldier! Spyglass! What is going on up there? The gods! Count Etcheverry! Catch, Witcher. Aim for the rogue with the red plume. Not 6 months ago, he swore eternal friendship to me. Quickly! How much higher? Škovič, co? Kde? Já nevím, kam díval. Jak mám ale jako... Ne, on tu mrká, já nevím nikoho. Tady. Červeným tím. Já jsem ho tam ale neviděla, jako. Did we hit the bastard? Follow me, Witcher! WTF, fakt jsem... I'm prepared to forgive Louisa. All she need do is to kneel before her king. Very noble of you. Are you mocking me? Nevím. Never mind. I'm certain. Besides, children should have a mother. I had a bit of a tiff. She made... duped, a motherly love used. In truth, they desire... Si tam zpívají úplně veselé. Taking orders, smash your bow. Going and Hej, jak country there, vysoko your ještě wife. kurdu má. And a long road at your toe. Bread and vodka's co mi all you řekneš? get. Tady. Nice. Look alive, men! Hail to the king! Where the hell are we headed? To battle! What the fuck do we want? Victory! This I like!
No tak co teď, kurdomácích nešne, nebo se něco začne dít? Co já vůbec mám? Proč to nemám jako... Proč to nemám vybavené? My nemáme díky? Dělá. Eyes on the bridge! We're nearly there! Weapons at the ready! Ocel bereme do ruky. Bedem. That tower was ridiculous. It was designed to break the rebels' morale. A bunch of lords and lordlings took a ride to then pompously stride on top of the walls, while the real army fought and died below them in the shit and piss-filled streets. If years of service have taught me anything, it's that the Highborn don the best costumes and get the best vantage points, whether at a ball or in battle. But it's not the time for that kind of jousting, Witcher. Continue your story. Things went relatively smoothly after we came out of that tower. That is, until we ran into Arian Lavalette. Já nevím, kdo to je. Arian Lavalette. Což má kapucu najednou, proč si hraje na asasína? Krála, ale tak kurdomácí. Chrání krále, ale vidí, on si chodí kam chce. Jeden. Já to zase nemám vybavené, mi to je jedno. Lord Suxon, you shall push for the center aisle and bring down that gate. It's a good day to kill, your majesty! Follow me, gentlemen! For Temeria! Lord Swan, you and your men shall follow me. We must capture or otherwise deal with Arian Lavalette in order to break the defenders' morale. Yes, Your Grace. Geralt, gentlemen, follow me! For the glory! Tydim, jako zatím nic extra, ale dobrý. Okay, to se budu vyhýbat. Fall back, goddammit! I forbid you to die like imbeciles. Hear me! They've taken a good position, the bastards. If this persists, they'll pick us off like ducks, and I'm no duck. Any ideas? That ballista would do the trick. Aha, my to rozbouráme, dobře, takhle. Si fakt zahrajeme na asasína, skočíme? Brum. Jsou někde... Tam jsou. OK. Tohle mi potrvá krapet. Witcher! No tak, hej, ne, toho druhého. A já vím, co mám dělat. Igni je prostě nejlepší, ne? Stand your ground! Šup. Blasphemous! Hej, oni jsou nějací moc... Mají moc život. Down with tyranny!
Tak šup. Natáhneme to. OK. O, nějaká interakce konečně s něčím. Dobře, to se mi líbí. Aha. Jej, to letělo úplně do čiče. Proč není vidět život? Proč nebyl vidět život vojáků jako by to? Nevím. Yeah. Jsem myslela, že to vystřelí. Tak dobře, aby to stalo za to, tak ještě jednou. Ne, ty... Ne, chlape jeden. Tak jo. Už? Vystřelit! Pojď. Prohledat, hej! Ne, jako fakt, já jsem zapomněla, že... Ale jako tady si nevypadá, že toho... Stavil. A mě tak napadlo, on tady neumí. Orenky. Dobře. Oči, dobře, tak to jsou borci. Ne, to jsou blbci, ale já jsem chtěla ty orény tam. To je škoda, protože ve trojice to šlo i mezi bojem prostě vybrat borca. Jo, čekal na ně, já to chci. Hej, to je hrozné, tak to je hrozné, no ahoj. Hej, čau, jak se máš? No, jako zaklínače, tak nějak jako zaklínače, zlatý. Tak prosím. Musí to. No, hurá, a prosím tě řekni, že to jde najít 4 orenky, dobře. Kolik? 3 a 1 železný prsten, ty krásně, boha. Hej, jak to, že to... Že neutrpěl z hora, padne. Budeme šplhat? Jo, budeme šplhat. Vojtu, jak se máš, ale? Tebe, o tobě jsem neviděla, neslyšela ani nepamatuju. O, nekecej. Ej, ale ty uděláš to ještě jednou, normálně tak končíš. Dobré. Bylo jenom tady, okej. Chrání království, zase ho mám chránit. Hlavně ho nezapalit, Prohledat, tak ne, dobře. On utíká. Tak na ty poradí, je to král. Bolí ruka už, ale.
door! Smash the door! Axemen, give me splinters! Sekerníci! Nedělejte z nich třísky, hell jo. Tu ukaž mi něco za epickýho. Ne, tam je nějaký hej, co to je? Já nehraju, ale jsou. Hej, proč ten velký jde po mně? Jsem neudělala. Jdeme jako nahoru? Jako fakt ještě? Ne. Jo, fakt. Jak šlo k sobě, co to je? Není možné. Ještě jednou? Aha, tak už ne naštěstí. Ne manuálně naštěstí. To je určitě příbuzný od Desist! Or be put down like the rabid dogs you are! Arian lava led. This will be no easy task. Surrender, Arian! It'd be hard if the archers provide cover. That's Hej, postava. Výcvik. Chceme úživna to. No já chci 100%. Jako já mám jeden bodík. Vůbec nevím, co mám mít, ale... Chudák, no tak co mám dělat? Krajta, ne, krajta. Aj ta krajta. Takže ho chodí, že jo. Nic, pohoda. Aj ta krajta po svém hoku. Ne, vylez mi nahoru. Tohle krásu je poznat prostě, že to je z 360, jinak by to asi také jako pance nedělalo, kdyby to nějak upgrade. Choose. Hear that, men? The king...
of Renfrey and her rogues. As I grew, I dreamed of facing you one day. Ending for you. Stand your ground! Halt! He's mine! What? Stand your ground! Já bych ho dodělala. Poslej mi koně. No nepustí. Nice. Padam, padam, padam. Tudum, tudum. Lives! Open now! Kneel before your king and I shall show you mercy! Indeed, and my magic's no good here. The main force down in those boats is going to beat us to town. Want to head back to the tent? The camp will be nice and empty now. Tempting. Really had to kill him. Vernon Roach. Tell me, Roach. There's fighting in the town. A section of our forces crossed the river in fishing boats and swarmed the streets, burning, raping, pillaging. The Lavalettes are making a stand. As you ordered, sire. She's fine. And beautiful. Protect the Co to za kuhni? Marigold, stop admiring it and do something! It's not Hej, ale já tam nic nevidím. Before the fruit turns my eyes to ginger! Hej, tam jsou další. Something like that. We've got to get to the town. We might stand a chance there. Počá, hoří. You want me to go over and tell The him? hoardings! The gate! They're at the gate! At them!
Back up! Quickly! Jak tu hůl, jak ji měla, neměla, Ježkoviči, to bylo vtipný. Go! I'll manage! I can teleport myself, but not you. Triss! The bridge is quickly this way! Quickly, this is a normálně, jako se nechumelilo. Insty. Jako zatím nic extra, zatím jako tak. Plowing dragon nearly reversed the course of the battle. The fighting should have scared it off. Forget the dragon. I need to hear how this story ends. You were at my side almost all the time after the bridge collapsed. Almost. Tell me how you got into the monastery courtyard. Tak jo, už jdeme k tomu klášteru, prý. Tam, kde jsou ty její děti. Tak, ať se chytáme. Nebo ať se já chytám. No. Okay. Ha! And they said we couldn't get near the walls. Half a day and the town is taken. Report! Fighting for the castle continues, and a group of rebels have barricaded themselves inside the monastery. What of my children? Likely in the church as well, sire. Fen took a priest to task, finally mumbled something about a passage neath the walls. It would take a week to get a battering ram in here. Axes, sire? That will also take time. But what other course do we have? This priest. What of him? I fainted before I could really get going on him. He's under guard below. You've some work to do, Command. Silas, you look to this door. Fen, come with me. Witcher, Your Grace. I've a mission for you. Unsuited to your abilities. Vernon can be persuasive, but he's also hot-tempered. At times losing both his self-control and his subject. You must try to find this other passage on your own. Succeed, and you'll be the envy of all Vizima. Soldiers loyal to the Lavalettes would never harm the Baroness's children. I shall be reassured as to that when I see them, not before. We must act quickly. The rebels are dispersed, in disarray. As dim-witted as they are, I fear they could conclude the children would make good Jak se hostages. podrbal na té kebuli. Maybe Roach will get something out of this priest. Okay. It's a relatively large town. I could use a hint. I'm counting on him. But time is of the essence. Please explore the area. We seek a tunnel or something similar. Beware of traps. They may have planted some. You're best suited to this. My men lack your skills. All right, Tak jo, I'll jdeme go. na to. I'm relying... Where are those axes? Move your asses! Fakt? Tam jindy? Se pokakali, ale ne? Jako jak jinudy? Would you release us, soldiers? Innocent. The king will decide your fate. Oh. Nice. Get up. What have you done to her? Shut it. Time to pay. These people are unarmed. This is not your concern. Get lost. Get out of here, now. Oi, officer, where are your epaulets? Stop meddling it. We're not dragging them anywhere. We'll do it right here. Děláš srandu. Right now. Ne! Do hajzlu.
Do hajzlu! Tak to se mi nepovedlo. Ty vole. Fire will cleanse your tainted souls. No má tak to mě teďka štve úplně šíleně. Kam... Hej, Fine, čau! Proč se to... Moreny? Moreny? Zamčeno. Hej, jak zamčeno? OMG. Hej, já nevím, kudy mám jít. To bylo, akorát přijdu akcelerátor. Hej, já za to nemůžu, ale fakt se mi to nepovedlo teďka. Hurry up! We haven't got all day! Faster with those logs! Okay. Hurry up! To je tak citlivé, tak sen... It'll be better this way for all of us. Já nevím, jestli to má cenu vůbec jako tady... Je to takové jenom, aby se neřeklo asi. Hej, tam byly ještě jedny orery. Všechno je to tvoje vina, já to vím, a jako co mám dělat? Hej, tak tady se jde určitě správně. Ne, tam toho mi zaměř, ano. You lout! Hej, what the fuck? Mě dal, jak mě tam pichnul. Tady to nebyl. Hej, prohledat. Já stejně nevím, proč to dělám, když jsem ve vězení. Block the passage, quick! Já vůbec nevím kde, já jsem někam šla, ale oni jsou... Oni jsou úplně někde jinde. Tady se jdeme podívat. Hej, co to bylo? To byla nějaká hubička, ne? Šemeřice. Očí mor. Dobře. Jo, ale jsem úplně z druhé strany. Ty nekušuj. Maybe you could make a speech, Witcher. Rouse the troops, so to speak. Would you release us, soldier, sir? Shut it. Hej, what the fuck? Počkej. The gods punish those who shed fraternal blood. Hej, a teď jsem tam před chvílí byla, on si ze mě dělá srandu, že jo? Ale před chvílí jsem tam byla, neřeknu ani půl slova, kdybych tam nebyla. Ale já jsem tam byla, takže dobře, teď se jdu vrátit jako blbec. Tam, abych mohla vejít do těch dveří, kam jsem chtěla. Jo, ok, proč ne, jako. Nemám problém, vůbec nemám problém. To nebylo tady. Ne. Takové uvažuji, jakože co? Tady nejde ani použít art, že ne? Tady asi těžko.
Jinak prý zase vypadám jako člověk. Stříhaný, oholený. Tak to je dobře. To je úplně super tady toto. Ach jo, no já jsem se sekla tady a... Zastrč si ten meč. Když nevím, tím pádem, kde on byl, kde měl rozsekanou hlavu ten bore. We haven't got all day! Tady. For all of us. Faster with those logs! It'll be better this way. Hej, to mám nejradši, když je všude zamčeno. Já vím, že ležela mrtvola u těch dveří. A byla to naše mrtvola. Hej, tady to je, jo, tak nic, no. Jo, svítí ty dveře, dobrý. Nice. Jo, my budeme dostat ten tak. Tadam, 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 tadam. Tadam, tadam, tadam. Death to the tyrant! Death to Voltes! Mrt Voltestovi. Dvojku jsem nehrála, takže v tomhle by ti poradil jedině Peťa. Ej, já jsem právě že dvojku taky nehrála. Vůbec, jenom jedničku, trojku. Kočku chceme. Bude poražený. Dobře, dáme si kočku. Použít. Nevím, jak to mám použít. Já jsem myslela, že on to použije automaticky. On to nevypije? Proč to nechceš vypít? Pouze během meditace, hej, tady to je úplně takové. Ne, a to už je to pivec, utopenec? Guess they'll never learn. Hej, ale potřebuji náš meč, podívat, mě doběhl. A kde je jeden, tam je víc. Místo moci. A tady je někde místo moci. Nepřijde. Máme další, za mnou není nikdo. Pojď. Hej! Já ho chci jenom vybrat. Jo, tada. Ale je dobré, že tady zase on nemusí udělat krok a jako 2 metry od něho a to je dobrý. Sebere všechno. Art zase, že jo. Ne. Ne. WTF. Jsem myslela, že Adam to chce. Ty to svítí, kurdomácí. Počkej, že co? Mám art. Ty ale tam na mě. Tak malý moment. No to nejde. Proč to nejde?
Tady je cesta. Děláš si ze mě srandu, ale to svítilo ještě. To je za blbost. Ne, ale jako fakt co to je za blbost, protože svítí, jde to na art. Hej, ale tady není co jiného. Korény, dobré. Ono to svítí, to jde na art, ale děláš si ze mě srandu? Mě ta hra nepouští prostě. Ona mě nepouští, co mám jako dělat, kurdomac? A on míří. On míří někam úplně čudně. Mi to nerozbije prostě. Já jsem skončila asi. No nekecej! Hej ty čičo! Ne, to není zbraňa na X. Není. Mobilita úplně mizerná jako tak. Tadam, tadam. Co se tady stane? Ježko, očituje světla. Vem si ale na lidi meč. Skojatel. Jaj, mother! Blasphemers! Nice, už to není zelený. To je dobrý. To je Nikinko. Jak zamčeno. A teď ti to neuvolním, teď tady mám nožičky. Death to the sister fucker! Cože? To jsi řekl o mně. Nebo o mě ne, jako, mě znám. Takhle by nemluvil přece. To je chrám, ne? Tady to už ale. Chrám? Takže tohle je chrám, ale asi jsem vešla někam, kam jsem neměla. Potřebuješ klíč. Vlastně nic nevypadlo. Je to chrám tady tohle. Take no prisoners!
Hej. On mi neseslal kouzlo, já jsem to neměla nabít. To jí, ne. Don't pull back! For Temeria, men! To die for Temeria and to die a good death! Nice. Doraž ho. Blow the lilies! Musíme nějak... Zvedneme bránu? Nezvedneme bránu. Otevři bránu, dobře. Ale nejdřív si vezmu svoje orenky. Teda, nebo to, co z nich popadalo. Úkolové předměty, dobře. To je tam nahoře, jak se tam dostanu? Jsou tady někde schody, prosím pěkně? Tady. Já se dostanu nahoru někde tady, prosím pěkně? Tady někde, ale jako... What? Hej, nekecej! Dobré. Ne! Otevřím, prosím tě, Geralte. Budeme mačkat? Budeme mačkat. Tak. OK, tady nic. Jdeme si promluvit s králem, dobře. You have just become the most titled witcher in the world. And the wealthiest. I'll remind you of that when this is all over, sire. See, Vernon? Geralt succeeded. Lucky he did. The priest was downright discourteous and went off to meet his gods. I saw Scoia'tael on the river. Where? How many? What colors did they wear? Plough the elves. We'll tend to them later. The monastery awaits. OK, tak jdeme do chrámu. Nebo do kláštera, tam vlastně monastery. Scoia'tael. This puzzle is beginning to come together, Geralt. You're either telling the truth or weaving a very convincing lie. I want to hear the rest. Foltest bastards. The Solar. What happened? We might have arrived at the same time if not for tales. Be specific, Witcher. Well, the Archpriest told the truth. His Majesty King Foltest of Temeria. Arthur Tales, erstwhile Count of Nesvelt. I signed your sentence. Yes, yet the Baroness saw fit to pardon me. An awkward situation, to be sure. Anais and Boosie, where are they? The royal children. Don't test my patience, Tales, and I'll grant you a quick death. Confess, Foltest, before the gods and the people. Boosie and Anais are the fruit of your loins. Bow to the gods and admit the truth. You may not have noticed, Tales, but I just took this town. Aided by murderers, sorcerers, and a mutant for whom nothing is holy. This is hallowed ground. You will not raise your hand against a servant of the gods. Where have you taken the children? The Solar. They're in the Solar. What is this? Blasphemy! Sorcerer's tricks! Holy man unharmed and the noble gets slapped. A win-win situation, if ever I've seen one. Damn, I've seen assaults go awry, but the dragon topples them all. Tops? Tops what? Well, tops all. Tak kde je to tady? To je tam před náma určitě. A tady bude drak. Nebo aspoň si to myslím. Vidím
dlouhý most. The dragon's back! Hej, vyhrávám. I can't. Oj, no. Utíkej, škoju. Myslíš, že nebudí to. Jsme přišli omeč stříbrný. Aj ta krajta. Jo, super. You saved my life again. Ask what you will of me, Witcher. Within reason, of course. I need to leave, sire. I'd like Triss Merigold to come with me. If she wants. Are you blind? She's enamored with you. You may leave, and none shall stop you. You have my word. Okay. Who goes there? Foltest. I've come for my children. Geralt, wait here. You might scare them. Ah, thanks be to the gods. My prayers are answered. Go, Boosie. That's not my father. But it is your king, boy. Teďka nepobírám, dobře, ok, já jsem myslela, že jejich otec. Bells, your triumph is complete. The city and fortress taken, sire. Time to thank the forefather and the mother creatrix for this great victory. A moment, blind man. I've not seen my children in 6 months. The gods can spare another minute. Listen to me. Your mother and I quarreled, but that is over. She was deceived. Evil men turned her against me. These men have been punished, and all will be well from now. No tears, Boosie. One day you'll be king, and kings do not weep. Armed men approach, sire. Children, go to the refectory. My knights will soon be here. You must meet them, for one day you will rule them. Boosie, go wash your face. They must not see that you wept. There's a bucket of water in the next room. Nice. Help your brother. Tohle to? Oh, jo? Ej! Sire, Tak to je vyzněně. let us pray. Teď on má... They must look like the royal children On they má are. ty, jak se jim říká, pyramidky. To je, to je. Oh, děláš si srandu ze mě? They have your eyes, sire. OK, tak to dobrý. Tak to jsem doma pěkně. Tak to už nestíneš, Geralt, škoda. Snaží se, ale chlapec, no.
Proč nehodil ten meč? Dobré, nic neříkám. No jo, no. I suppose that's the extent of what you'll give me. Does this mean I'm free? Foltest, King of Temeria, has been murdered. Unfortunately for you, you're the only suspect. The murderer outsmarted you, so I'm to rot in this dungeon. Oh, no danger of you rotting. You'll hang. Convince them otherwise. I have no influence over the court. Já nevím, co mám říct. What's the situation in Temeria? The Council of Regents has convened to restore order. That means three things. Utter chaos will prevail, Visima will run dry of wine and strong drink, and the local whores will make a killing. Is Triss participating in the meetings? Indeed. Only to find out that she's no longer needed. How do you know? It's my business to know. They want to run a kingdom without a sorceress? They already have a kingdom without a king. They'll use every opportunity to get rid of her. Who will rule? The chief contenders are Count Maravel and Baron Kimbold, who already tussle for control of Lavalette Castle. What about Foltest's bastards? The king's blood runs in their veins, so yes, they are entitled to the throne. Not some drooling nobles. Foltest told me a lot about you. If not for him, I'd be a drunk or a vagrant. Foltest did more for me than my father ever did. But then my father did exactly nothing, for I never even met him. In any case, I'll not rest until the murderer is punished. Tell me how you serve, Vernon. I carry out orders others are incapable of executing. For fuck's sake, you command the Blue Stripes. Do something. The real murderer is free, and he's further and further away with every hour you spend prancing around in here. I find the Killer Monk story. On nezná ještě leta? I don't Asi ne, claim ale he was a monk. jinak praskl. He was Nebo wearing a frock, though. nevím, jestli by. He sailed off in a boat with some Scoia'tael. Would you recognize him? No problem. A mountain of meat. Never seen anyone bigger. Tudum, tudum. What would you do if you escaped? I'd go have a beer. Are you trying to annoy me? Vernon, if I escaped, you'd be the last to learn my plans. Let me tell you a story. I hate stories. There was once a witcher who was accused of murdering a monarch. Wrongly accused. The charges against him were very serious, and only one man could help him. Let me guess. A handsome prince. The commander of the Blue Stripes. Sadly, the witcher refused his help and was hanged. I prefer happy endings. Then help me, Geralt.
What do you want from me, Roach? I already told you it wasn't me. On top of that, I don't know who's behind it, and frankly, I don't really give a damn. Could have been anyone as I see it. King Demavend, even. Demavend is dead. Is that true? He was murdered. Uh-huh. I did that too. You were in Vizima at the time. I checked. My doppelganger was in Vizima. I have 3 of them. I'm no fool. You sure act like one. I'm to learn who killed the king, and I will. You know I didn't, but you need to prove a point. Sons of whores like you would rather hang an innocent man than admit failure. Don't ever call me a whore's son again. Joj, tam se to rozjíždí mezi chlapcema. My jsme mrtví! Another prisoner killed while trying to escape. Yes, sir. Aj tak rajta, tak jako to nebylo v plánu, dobře. Novou hru? Jak novou hru? Já bych chtěla pokračovat. Jak začít nové dobrodružství? To si ze mě dáš srandu. Ok, dobré. Tak já to asi teďka utnu, protože to nemělo vůbec šťastný konec. My jsme vlastně nikam nedostali. My jsme vlastně seděli pořád v vězení a jen jsme mu řekli to, co bylo. Ok, dobře, já už nemám. V každém případě děkuji za komentář, za like, házím. Ahoj. Ty kráso, ale tak to jsem nevěděla, že to takhle dopadne.